Já vás zdravím. Dneska jsem se rozhodl pro ochranu meruněk proti mrazům šampionem VG50 a přidám do toho ještě ochranu proti moniliové spále. Takže ty květy už jsou otevřené. No, to tady krásně kvete. Takže určitě si to udělejte. Taky ještě přidávám smáčedlo Silvet Star. Ať nám to pěkně obalí. Vidíme, že tato meruňka ještě není otevřená, tato je pozdější. Ale určitě nezanedbejte na ochranu a ať tam nějaké meruňky máte. Tady ty mrazy nemají být zas tak veliké, uvádějí minus 2 stupně, ale jistota je jistota. Tak ahoj, běžte na to.